Na mém kanále jsou herní videa tím méně populárním prvkem a většina z vás se tu vyskytuje především díky mé snaze vám pořádně vysvětlit příběh. Přesto jsem se dnes rozhodl věnovat do her převedenému světu Harryho Pottera. Her s touto tématikou vyšlo hodně a já se neodvážím do žebříčku zahrnovat ty, které jsem nehrál. Tím pádem jsem nezohlednil verze především prvních tří dílů pro PlayStation 1 a 2 a jiné konzole. Hra totiž měla téměř vždy jinou formu a já znám jenom tu z PC. Podle spousty recenzí by dokonce tyto verze měly být v jistých ohledech lepší. Žebříček pak sice hodně ovlivňuje můj vkus a pohled na jednotlivé hry, ale pokusil jsem se do něj promítnout i objektivní názory recenzentů a hráčů, ale všechny hry z dnešní magické sedmičky by se v něm stejně objevily. Také prosím berte v potaz, že většina těchto her nejsou žádné tříáčkové tituly, ale pouze doprovodné produkty k filmům, takže by nebylo dobré je porovnávat s většinou ostatních her tehdejší doby. Kvality velkých značek totiž určitě nedosahují. Pokud mě chcete podpořit, byl bych moc rád, kdybyste u tohoto videa dali like a odběr, pokud se vám bude líbit. A pokud chcete podpořit můj hlavní kanál, kde už se blížím, nějaký 1900 lidí mi tam chybí ke 100 tisícům, tak klikněte na odkaz tady v kartě a dejte tam odběr. Prosím, já už chci ten silver button. Teď už se ale pusťme do opravdu netradiční magické sedmičky. Harry Potter? Wizards Unit. Pokud jste hráli Pokémon GO, tak tato hra pro vás nebude v podstatě nijak extrémně zajímavá, pokud nejste skalní fanoušci Harryho Pottera. Její princip je totiž velmi podobný. Chodíte po ulici ve svém městě či vesnici a čistíte ulice od smrtijedů, zlých tvorů a pomáháte jiným kouzelníkům a čarodějkám. A to prostřednictvím svého telefonu. K tomu se samozřejmě na mapě nachází spousta dalších věcí, které buď slouží k soubojům nebo jako místo, kde můžete získat některé z potřebných předmětů pro další úspěšný postup hrou. Na svém displeji musíte používat různá kouzla, které vyvoláte pomocí pohybu prstem po telefonu. A to je vlastně ten základní princip, který se pořád opakuje. Každopádně je to zajímavý kousek, který si za mě zaslouží 7. místo žebříčku už jen proto, že pár dní po vydání tohoto titulu jsem měl nachozených nějakých 20 km, jen abych si mohl zahrát. Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Hra podle 3. dílu vsadila hodně na filmovou předlohu. Ne, že by to bylo špatně, ale projevilo se to na její délce. Její hlavní příběhová část je totiž pravděpodobně nejkratší ze všech dílů, které se věnovaly vyloženě předloze konkrétní knihy či filmu. A při prvním hraní budete mít pocit, že skončila dříve než začala. Dětství se mi ale považoval za nejlepší z prvních tří příběhových dílů. Jako doprovodná hra k filmu je jistě dobrá. Na svou dobu ani nevypadala úplně špatně. Ovšem, co jí za mě sráží až na místo 6., je především hodně velké nerespektování předlohy, kterému se předchozí díly snažili v rámci možností vyvarovat. A častokrát díly obsahovaly i něco, co v knize bylo, ale do filmu se nevešlo. Ve vězni Azkabanu se ale hlavní hrdinové učí kouzla, která vlastně ani nejsou podobná těm, co se v příběhu kdy objevila. Kartičky z čokoládových žabek, což mají být mini portréty slavných kouzelníků a čaroděk, jsou najednou rozšířeny i o obry a jiné tvory a ani Bradavický hrad nepůsobí úplně tak, jak se to podařilo v předloze a i v ostatních herních dílech. Na druhou stranu se tu ale poprvé objevily vedlejší úkoly, kdy například pomáháte zbavit studnu kornvolských rarachů, za což pak dostáváte odměnu v podobě kartiček či fazolek, což tedy znamená, že už je nestačilo jen kupovat a hledat. Obecně jde ale o dost povedenou skákačku, kterou si každý fanoušek Harryho Pottera určitě užije, pokud se mu nebugne už někde v první části hry tady tenhle imp, a pokud se vám to stane, tak na to mám tady návod. Harry Potter a Kámen mudrců. Velká část her z tohoto žebříčku se už na mém kanále objevila a další se pravděpodobně objeví v budoucnu. Právě tato hra ale započala existenci tohoto účtu. Harry Potter a Kámen mudrců je pro mě osobně jedna z her, která mě jako malého vůbec přivedla ke hraní. A dodnes si pamatuju, jak jsem z ní byl unešený. Především proto, že se ve hře objeví i pár věcí, které ve filmu nezahlédnete, jako třeba cestu s Norbertem na vrchol nejvyšší věže, nebo Snapeovu hádanku na cestě za kamenem. Všechny tři první hry mají hodně podobný gameplay a je pravda, že první díl ho má pochopitelně nejkrkolomnější. Kouzlení oproti dalším dílům hodně pomalé a kamera taky občas zazlobí. To je ale na duch asi všech podobných her. Za mě 5. místo především díky nostalgii, krásné atmosféře Bradavic a kartičkám z čokoládových žabek. A té vzpomínce, kdy jsem se snažil obtáhnout to kouzlo na touchpadu společně s dalšíma 4 lidma na horách. Fakt nám to nešlo. Harry Potter a tajemná komnata. Druhý díl si vzal všechno dobré z prvního dílu a doplnil to o pár dalších kouzel, kartiček, lokací a tak dále. Hra je graficky a stylem hraní hodně podobná předešlému prvnímu dílu, ale nabízí delší herní čas. Hrad se rozrostlo a máte tak možnost toho prozkoumat daleko více. Navíc se zde objevila možnost obchodování s kartičkami a surovinami pro výrobu lektvaru.
U Velké síně pak najdete soubojnický klub, který je tím nejlepším způsobem, jak si naspořit fazolky na zmíněné nákupy. Systém bodování kolejí tady má i nějaké to využití a pokud zvládnete hodiny na jedničku, dostanete se do obrovské lokace plné fazolek. Příběhová část hry je pak také podobně zpracována jako v jedničce, víceméně se drží filmové předlohy, ale doplňuje ji i o pár momentů, které znají dobře pouze čtenáři. Za mě tento díl zvládnul ale i část po tom, co dokončíte ten hlavní příběh, a to především díky kartičkám, kterých je v tomto díle nejvíce a jsou rozděleny do kategorií bronzové, stříbrné a zlaté. Přičemž právě ty nejzácnější můžete získat až poté, co budete mít všechny stříbrné. Teprve potom se dostanete do bonusové místnosti, kterou budete chtít otevřít už ten moment, kdy se o ní dozvíte. Harry Potter a princ dvojí krve. Hra na motivy 6. filmu se velmi podobá předešlému hernímu dílu a tak je srovnání s 5. dílem na místě. Hodně se zjednodušily mechaniky, z Walking Simulatoru se stala trochu akčnější hra, ve hře budete často duelovat s Krabem a Goylem a dalšími studenty. V roli chytače si užijete všechny zápasy Nebelvíru a především umícháme desítky lektvarů. Tyto tři prvky jsou základním kamenem hry a jsou udělané dobře. Navíc můžete hrát prozkoumávat a získávat bradavické štíty, kterých je na pozemcích rovnou 125 a dalších 25 můžete získat očarováním objektu. Sbírání těchto předmětů vám pak umožní si zahrát za různé postavy v souboji dvou hráčů v duelu. V této hře má navíc bradavický hrad největší rozlohu, avšak jeho rozložení podle mě není úplně ideální a neúplně koresponduje s tím, jak to doopravdy bylo v knihách či i filmech. Právě to vás může mázdit poté, co jste dohráli 5. díl, protože byste možná čekali, že bude ten hrad úplně stejný, nebo alespoň jen málo změněný, ovšem některé chodby fungují úplně jinak. Alespoň tak máte ale nová místa na prozkoumávání. Máte k dispozici několik soubojnických klubů, kde se můžete stát šampiony, stejně tak můžete překonávat své výkony na fanfarpoalovém hřišti a v lektvarech. Chybí tady ale jakási ta další náplň hry, všechno je strašně zjednodušeno a tak sice získáváte postup hrou rychleji než třeba v tom 5. díle, ale zároveň téměř bez úsilí a právě proto posouvám tento díl až na 3. místo žebříčku. LEGO Harry Potter. Pokud se nějaký filmový či jiný příběh převádí do LEGO hry, téměř všichni víme, co od toho čekat. Vtipně zpracované příběhové cutscény, spousta postav ke hraní a ještě více kostiček po sbírání. Původně byly LEGO Harry Potter hry 2, příběh byl rozdělen na obsah 1., 4., 5. a 7. knihy. Nyní se ale dá pořídit toto dílo jako komplet. Pokud jste někdy hráli LEGO hru, tak v podstatě jen aplikujte její princip na Harry Potter svět. Čeká vás vždy několik úrovní v jednotlivých rocích a mezi tím máte možnost prozkoumávat bradavice, příčnou ulici a spoustu dalších míst, na kterých je toho pochopitelně mnoho ukryto. Postupně si za pozbírané LEGO mince můžete odemykat postavičky a speciální schopnosti jako násobič penízků nebo nesmrtelnost. A pokud se vám chce, můžete dokončit hru na kompletních 100%, což vám zabere spoustu času, jelikož do každé části se musíte většinou vrátit několikrát, abyste mohli odhalit všechna její tajemství. K tomu přispívá i to, že v některých místech můžete použít obraceč času a procházet tak místo v jinou dobu, kdy jsou jeho tajnosti úplně jiné. A hlavně to všechno můžete dělat v koopu na jednom PC či konzoli se svým kamarádem. Harry Potter a Fénixův řád. Nemohl jsem si to odpustit, ale tento díl jsem prostě musel dát na první místo. Harry Potter a Fénixův řád podle mě totiž nejlépe zvládnul zpracovat celý filmový příběh, doplnit ho o spoustu detailů z knih a zaručit, že průběh hry bude zábavný. Kvalitě titulu u nás napomáhá především to, že byl jako jediný ze všech opatřen českým dubbingem, který se téměř shoduje s filmovou verzí, tím myslím obsazením jednotlivých postav. Hra přinesla především revoluční způsob kouzlení, kdy na rozdíl od předchozím dílu, kdy jste klikali pouze myší na nějaký objekt a symbol, nebo ve 4. díle mačkali zvěsile tlačítka, zde si musíte pro každé zaklínadlo pamatovat speciální pohyb myší nebo analogovou páčkou, abyste ho provedli. Navíc si v tomto díle vyzkoušíte i v krátkých intervalech hru za jiné postavy než za hlavního protagonistu Harryho Pottera. Bradavický hrad je plný tajemství, detailů a kratochvílí, které můžete zkoušet. Jedná se především o takový ten simulátor chození, kdy budete běhat po jednotlivých lokacích a plnit úkoly různých studentů Brumbálovy armády nebo profesorů. Bude vás to ale bavit a každé odhalení něčeho nového, zjištění hesla k portrétu nebo cokoliv dalšího vás prostě dokáže uspokojit. Do toho budete Brumbálovu armádu učit nová bojová kouzla, následně se budete snažit způsobit zmatek v Bradavicích a vyhnat Umbridgeovou. Celkově je sice princip hraní repetitivní, ale to, že je téměř vždy jenom na vás, který úkol splníte první, nebo jestli budete jen tak bloumat po hradu a sbírat objevy, nebo hrát kouzelnické šachy, choříčky, řachavého Petra, v tom vás prostě nikdo nějak neovlivňuje. Navíc máte k dispozici opravdu skvěle udělaný Pobertův plánek, díky kterému se budete v hradu krásně orientovat.
Budete tak uvažovat, kudy vyrazit, abyste měli co nejkratší a nejvýhodnější cestu ke splnění úkolu a zároveň jste po cestě odhalili něco, co vám do sbírky ještě schází. Můžete tak získat hesla od portrétů, abyste si zkrátili cestování a hlavně se budete těšit na to, až konečně najdete něco dalšího nebo splníte nějaký zapeklitý úkol. Navíc máte k dispozici místnost odměn, kde po dokončení 100% hry dostanete několik bonusových filmečků z výroby hry, které komentují přímo herci a hlavní protagonisté celého příběhu. Tenhle díl a asi i všechny předchozí jmenované hry můžu jen vřele doporučit. Existuje ještě nějaká hra, kterou jsem tady nezařadil a vy byste ji v žebříčku chtěli vidět? Jakou Harry Potter hru máte nejradši a kterou jste hráli jako první? Všechno tohle mi můžete napsat do komentáře, já si to rád přečtu, rád to okomentuju a třeba mě to inspiruje k vytvoření nějakého dalšího podobného žebříčku. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme společně u dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.